Honza Koráb je fotograf Olomouce. Honzo, vitaj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Takže prosím tě, festival v Trutnově. Kolik roku senka jezdíš? Zas ne tak moc dlouho. Byl jsem tady někdy v 90. a potom těch posledních asi 10 let. Jak to vidíš, takový festival, který má 40 roků? To je nejlepší festival. Úžasná atmosféra, parádní lidi, potká člověk kamarády, který seznámíme se tady, pak se rádi vidíme po roce. Je to hezký. Co na to říkáš, že ten organizátor tady dává aj folklor? Cože dává, neslyším? Folklor, že se někam montuje. Folklor! Velice chtěl říct, že úžasná dramaturgie v tom, jak se tady míchají žánry. Ale je tady folklor, svík, no, kamarádi chodí všude kolem. No ale ten folklor. Folklor, rock, swing, jazz, úžasné kombinace a tím lidem to přiblíží. Někdo třeba ten folklor tak nesleduje, neposlouchá a že uslyší tady, tak se k němu třeba vrátí. Děkuju. Není zač, Tondo.